Dušan Radovanovič je historik, také šéf archivních fondů Českého rozhlasu a také spoluautor knihy Svobodná a divoká 90. léta. Vítám vás tady, dobrý den. Hezký den. Kolik vám bylo v roce 1989? Tak v roce 1989 mi bylo sedm let, takže já jsem to zažíval opravdu od toho věku vlastně dětského. Máte nějakou silnou vzpomínku na 90. léta jako malý chlapec? No tak silných vzpomínek mám celou řadu, protože jsem v té době vlastně vyrůstal, takže to pro mě byly ty úplně nejklíčovější roky, které asi pro člověka být mohou, ale... A to budou spíš dětské vzpomínky, než na vzpomínky na politiky no, Fialová se Saka a Ivana Jonáka v Diskolendu, Ne? To byste se divila, tak pravda, Ivan Jonák v Diskolendu asi nebyl úplně tím, co by, čím bych žil tehdy, ale na druhou stranu, už jsem tehdy vlastně v roce 89 s maminkou byl na Václavském náměstí, když mi bylo sedm let, takže to je vlastně jedna z mých prvních vzpomínek. Samozřejmě to nebyla taková ta úplně první demonstrace, až když už se to pak trochu uvolnilo. Takže, takže ano, a dokonce si pamatuju, jak se tam hrála ta hymna a ten pán, který stál přede mnou, tak si držel za srdce. A já jsem si říkal, co se mu děje, jako nějaký nemocný, vlastně jsem tomu vůbec nerozuměl. Řekla jsem, jestli se tam zhroutí. Stihla vám to, a maminka, to si všechno vysvětlit? Pamatuju, to vysvětlit. jako no. sedmiletému některé věci se špatně vysvětlují. Proč vlastně vznikla tahle ta kniha? No my jsme si říkali, že 90. léta jsou vlastně hrozně klíčová. Z několika důvodů. Když si vezmete, tak vlastně teď třeba přednedávném se slavil ten 17. listopad, ty názory na něj se docela liší. Stává se podle mě evidentní, že se tady rozdělují ve společnosti dvě skupiny. Jedna se k tomu samozřejmě vzpomíná velmi je velmi kladně, druhá se k vůči tomu víceméně vymezuje, ale když se bavíte, zjistíte, když sledujete ty reakci, že vlastně nikdo moc nespochybňuje to, že prostě ten listopad 89 byl správně a že prostě to, co se stalo na té národní třídě, že, že to je nepřijatelné a tak dále. Ale vlastně všichni dnes na ten listopad 89 nahlíží prizmatem těch 90. let a jejich zkušenost, protože vlastně všem ty 90. leta nějak poměrně zásadně změnili život. Pro spoustu lidí to znamenalo možnost studovat, cestovat, mluvit svobodně, otevřeně. Pak zase pro některé lidi to ale taky znamenalo to, že prostě jejich fabriky, ve kterých třeba pracovali většinu života, tak prostě zkrachovaly, buď protože nebyly konkurenceschopné, nebo prostě protože někdo vytuneloval a zlikvidoval, třeba zcela záměrně opustili se nějaké trhy a tak dále. Ale vlastně velké části lidí se nějakým způsobem zásadně změnil život. No a vlastně oni i tím, jak se jim ten život změnil, dneska podle mě velmi často nahlížejí na ten rok 89. No a spoustu věcí, které dnes už zároveň bereme jako samozřejmé, úplně přirozené, já nevím, třeba soukromý majetek, konec konců, ať v tom kladné nebo v tom záporném, co to může znamenat, tak dneska asi děcka, kterým je 20 let, tak jim bude připadat, že je to naprostá normalita. No ale, ukáže, ale vlastně před 25, teda 27 lety to ještě normalita vůbec nebyla. Tyhle normality jsme si tady nastavili v těch 90. letech. Radio je s vámi. Teď posloucháte skupinu Queen. Tahle deska nebo tahle skladba byla na desce Innuendo z roku 1991. Dušan Radovanovič, historik, náš kolega z Rozhlasu a také spoluautor knihy Svobodná divoká 90. léta, je se mnou ve studiu a proč tam vlastně není Queen? To byl taky fenomén 90. let tady u nás. No, ale v Queen zároveň byly především fenomén 80. let a podle toho my jsme to vlastně vybírali, protože my jsme tu knížku chtěli postavit tak, aby tam byly ty věci, které jsou opravdu typické pro ty 90. léta. Takže tam najdete třeba první koncert Rolling Stones z Praze, protože to byl opravdu zážitek pro spoustu lidí, byla to první velká západní kapela, možná v podstatě nejslavnější, která se sem dostala a vlastně to znamenalo hrozný zlom pro lidi, kteří je poslouchali rád nebo jakým způsobem jen to šlo a najednou je mohli vidět živě. Navíc to měl být tehdy jejich úplně poslední turné, jak tehdy slibovali. A nebo tam najdete, no? Pardon, promiňte, dokončete myšlenku. A nebo tam najdete takové ty kapely, které opravdu jsou typické jenom pro, sedm, pro ty 90. let, a to znamená třeba Kelly Family nebo Lunatic, Chaos, skupinu, která je vlastně hip -hop, to byl vlastně první hip -hop, který se dostal do mainstreamu tehdy. A i některé ty kapely, přiznávám, jsou možná trošku obskurní při dnešním pohledu, ale zároveň v té době byly opravdu fenoménem, naprosto nespochybnitelným, a ať se vám to líbilo nebo ne, ať jste si o nich mysleli cokoliv, tak jste je znali. Yes to tak. Ta kniha má 160 krátkých kapitol, řekněme, jsou to encyklopedická hesla. Mohla mít 320 kapitol. Kdo rozhodl o tom, co tam bude a co ne? Mohla mít zhruba tisíc kapitol. No my jsme si původně právě říkali, když jsme se rozhodli, že uděláme 90. léta, a tak jsme si, protože původně to byl nápad kolegy našeho Pavla Herbici, který mimochodem je zhruba padesátník, takže to přece jenom jiná generace než já trochu. A pak jsme si sedli v rešerčním oddělení, ze kterého původně pocházím, a vybírali jsme nejrůznější témata a říkali jsme, každý prostě se psal, co pro něj znamenají ty 90. léta. Navíc každý jiná věková skupina, tak. tak to jste museli mít docela rozepřené. Máme tam třicátníky, čtyřicátníky, padesátníky, no právě, že ani ne, na spoustě věcí ne. jsme se shodli. Ale právě pak jsme si to říkali a vyhazovali jsme ty věci, které nám přišly, že jsou, že jsou příliš specializované nebo že jsou příliš zkušeností jednoho člověka, nevím, mohu dát příklad. Například jsme měli tam věci jako drogové přednášky Pavla Béma, což myslím pro každého. Já si na to kdo, vzpomínám. Což myslím pro každého, kdo vyrůstal v 90. letech a v Praze obzvlášť, tak, tak si to vybaví. Na druhou stranu je to přece jenom poměrně úzká skupina lidí a my jsme si říkali, že to chceme dát tak, aby většina těch témat, co tam bude, tak aby měla zkušenost velká většina obyvatel téhle země. Vy jste mluvil o kolegovi, který byl nejstarší z týmu 50-letý Nestor, pak tam byli samozřejmě lidé daleko mladší než jste vy. Jak to vnímali, když jste se probírali třeba obrazovou dokumentací, protože fotografie Ivana Jonáka s pěti nahými slečnami v otevřeném kabrioletu je až boratovské téma, bych řekla. Ano, ale myslím, že je právě velmi příznačná proto, jak jsme tu knihu nazvali Svobodná a divoká 90. leta. A myslím, že spousta z těch věcí, Vlastně už by dnes nebyla možná, ať je to ten Ivan Jonák a ty jeho takzvané spanělé jízdy, kdy se projížděl s nahými holkami v autě prostě po Praze a lákal tak do toho svého diskulendu. Myslíte, že dneska se nemůžu projet s nahými holkami po Praze? upřímně řečeno nevím, můžete to zkusit. Ale... Já nevím, mě to si, jenom že to není zajímá, tak... jestli to je něco proti něčemu. Nebo Asi jak? není, ale myslím si, že to, myslím si, že to rozhodně není tak... V řadě věcí se ta společnost, řekněme, více zajela do nějakých kolejí, které jsou běžný, klasický, všude na světě. za Zatímco v těch 90. jak jsme to tak hmm. jako otvírali. Konec konců, když si vezmete, jak vypadala třeba Česká soda, což je tak jeden z fenoménů, které tam máme, ten humor, který byl velmi, velmi často velmi na hraně, tak já si vlastně taky nejsem jistý, jestli by ve veřinu právní televizi něco takového dneska mohlo vzniknout a to ne proto, že by tam byla nějaká cenzura, jenom protože se prostě ten, ta doba nějak jaksi uhladila, trošku srovnala nějakým způsobem, no. tehdy vlastně tam ty prvky, které byly někdy až bizarní, někdy, eh, někdy opravdu na hraně a někdy zároveň samozřejmě velmi svobodné a, a inspirativní, tak myslím, že ta doba tím byla hodně nabitá. Uh. Řekněte mi, vy jste historik také, vystudovaný. Kdy se vlastně z nedávné minulosti stane ta historie? No to je velmi složitá otázka. Dřív bývali, dřív bývali odborníci nebo historici, kteří tvrdili, že je to až v době, kdy zemře ten poslední pamětník. Ale dneska vlastně zjišťujeme, že ta vlastně každý, všechno, co je už je minulost, tak nějakým způsobem je historie. A teď jde otázku samozřejmě, od jaké doby se k tomu budeme vztahovat, aby jsme mohli mít aspoň trošku odstup. Já myslím, že učebnice dějepisu jsou do roku 80. Zhruba, no, nebo do roku 92, dejme to možná do, do rozpadu Československé, ale zároveň je typické, myslím si, pro české školství, že <coughs> reálně se ty studenti dozví věci do roku 45 a pak už se to vlastně moc nestíhá. Ale ano, myslím, že historici se teďka poměrně intenzivně věnují tomu, tomu co bylo před rokem 89, ale právě pro proto jsme si vybrali ty 90. léta, protože pro historiky je to doba, která je ještě moc blízko, přece jenom se tomu nevěnují nebo začínají možná někteří věnovat, ale ještě ty publikace nevycházejí. Zároveň pro běžné novináře už je to taky trochu historie, ty žijí tou aktuální, tím aktuálním děním. Takže jsme si říkali, taková černá díra, která je velmi zajímavá a vlastně pro všechny z nás důležitá, prakticky pro všechny generace, možná kromě té nejmladší ale, ale nikdo se jí tady ještě moc nevěnoval. No. Pojďme se ještě vrátit k knihám. Já jsem říkala, že jste to tvořili v takovém kolektivu, který byl věkově hodně různorodý. Smáli se někteří při pohledu na, na fotografie, protože ty jsme ještě neprobrali. Tak u fotografii se, smála se třeba asi když... smály a tak to je možná také důležitý. Já jsem, My jsme si prostě uvědomovali, že když děláme knihu, která na něco vzpomíná, pro spoustu lidí má vybavit prostě ty vzpomínky, tak nestačí text, protože samozřejmě něco si vybavujete, ale něco už mlhavě a když vidíte fotku, tak ona mnohdy vám to připomene na první dobrou a vybaví se vám spousta věcí, takže nám bylo jasné, že v té knize musí být fotografie, musí být spousta, ale my jsme si vlastně nejdřív udělali ty témata. Ostatně ty témata se původně vysílaly tady na radu žurnálu v rámci encyklopedie v takové zkrácené verzi. No a pak jsme hledali ty možné fotografie, že jsme oslovili pár fotografů, jako třeba Herbert Slavík, Tomky Němec, kteří v těch 90. letech opravdu fotili a ty nám poskytli některé fotografie. Dále jsme si vybírali třeba z dobového tisku nebo také z Wikimedia Common, což je, což je, pravda, že dnes se dají použít i některé volné fotografie, protože kdyby měly být vlastně všechny placené, tak by se asi pak nedoplatili čtenáři. No a hledali jsme něco, co prostě bude vždycky typické pro ten, pro ten, pro ten daný fenomén a co, tu, co, to nějak, co to nějak opravdu přizpůsobí, co to prostě dokreslí tak, aby to bylo opravdu hned na první dobrou. Takže když tam máte zemana, když vidíte Harlekinky, což je třeba také jedno z témat, když vidíte ty titulní stránky, jak se tam na všech úplně stejně objímají ty ti dva milenci a tak dále, tak si to prostě podle mě vybavíte na první dobrou. Někdy je to možná ale greční, někdy méně, ale, ale... myslím, že bez toho by to úplně nefungovalo. Mrzí mě, že tam není identický brouk Eduarda Kremličky. Ten, tam je Eduard Kremlička pouze jaksi jako předseda strany důchodců za životní jistoty, ale už tam není ta slavná fotografie, no. kdy to se asi nedá všechno úplně sehnat. Veďte. Tak to se všechno se sehnat nedá, hlavně já myslím, že u něho byl zajímavější ten zvukový obrazový záznam, kdy toho Brouka opravdu chroupal ale, ale ano, myslím, že důchodci za životní jistoty byly taky takový hezký fenomén, protože oni opravdu tehdy měli preference asi 10% a všichni byli přesvědčení, že se tam dostanou a proto i ten kremlička mohl přistoupit k takové bizarní a odvážné sásce, no a pak se asi nestačilo divit, když zjistili, že se tam skutečně nedostali. Aby to nevypadalo, že se jen promenujeme v galerii nevkusných fialových sak a lidí pojídajících brouky a show businessu a Kelly Family a tak dále, máte tam samozřejmě i věci, které jsou politické. Mimochodem, vlastně celá ta kniha je otevřená fenoménem růžového tanku. Proč zrovna tohle téma? Jako otvírák. Mně přišlo vlastně, že bylo něčím hrozně typický, taky pro ty 90. a pro ten začátek, pro tu dobu toho vymezování se, co vlastně je a co není svoboda a kde jsou její hranice a vlastně celý ten akt toho toho umělce Černého, který opravdu je vlastně v tomhle tomu je opravdu dobrý, že si umí vybírat ty věci, které jsou na hraně. A pak se vlastně řešilo, jestli je to znesvěcení té památky těch sovětských vojáků, který tady, okup, který tady prostě zachraňovali Prahu, anebo jestli je to naopak právě spíš vzhledem k roku 68, spíš ta připomínka té okupace a toho, co je možné a nemožné. Tak to, to vlastně pro mě bylo důležité a myslím si, že to vystihuje tu podstatu toho začátku 90. let, to hledání prostě hranic. 90. leta to byly taky orlické vraždy, kuponová privatizace, lustrační zákony. Jak přistoupit k těmhle tématům, která jsou některá dodnes sporná, některá neosvětlená encyklopedickou formou? Protože člověk nemůže, vlastně i když by asi měl vysvětlit širší obsah, tak se tomu nemůže věnovat na 10, 20 stranách. Jasně, je to tak, nemůžete se tomu věnovat detailně, ale zároveň si myslím, že z těchto těch věcí se postupně dá složit nějaký střípek té doby, tak abyste si ho mohli, abyste si ho mohli nějak představit, nechci říkat objektivně, protože to asi není úplně to trefný slovo, je to dost nadužívaný, ale nějak aspoň relevantní a v kontextu. Písnička Michaela Jacksona je z Alba History, které vyšlo také v 90. letech 1996. They don't really care about us. Mimochodem ten text byl tehdy velmi kontroverzní. Evropa to přijala, okamžitě to naskákalo na čelní pozice hit parád. A v Americe tam byl trošičku problém. Máte vy, Dušané, Michaela Jacksona v knize Svobodná a divoká 90. léta? Máme ho tam doce, dokonce olbřímýho. protože, životní velikosti, jo. Jo, protože jeden, jeden, z hezkých fenoménů právě byl vlastně v roce 96, to bylo, kdy on přijel na první koncert do České republiky, tak vlastně na tom místě, kde stával Stalin v 50. letech na letné, tak vstyčili takovou obří, obří sochu Michaela Jacksona, která lákala zároveň na ten koncert. No a e, ta fotka právě z toho tam v té knize je, takže si ho můžete připomenout, jak vypadá na životní Michael Jackson. Ono v 90. letech tam na té letné bylo lecos, já si vzpomínám, myslím, že tam byly i plagáty Petra Čtvrtnička, poměrně na životní velikosti, přesně ty tam nejsou. E, to ne, ale máme opravdu o tomhle tématu, o tom, co všechno bylo na letné, tam máme zvláštní kapitolu, takže máme tam i Petra Čtvrtnička, jak se tam objevil, máme tam i Václava Klauze, jak se tam pak objevil před volbami, vlastně trochu ilegálně máme tam Michael Jacksona. Jak moc jste přemýšleli, jaký má být vlastně poměr mezi politickými tématy a těmi společenskými a řekněme zábavními? Přemýšleli jsme o tom opravdu hodně, protože nám bylo jasné, že nejenom politikou živ je člověk, ale že je to zároveň samozřejmě důležitý téma, ale že musíme vybírat i další věci, protože prostě lidský život se neskládá jenom z politiky, takže tam máme každodennost, máme tam kulturu, která tehdy fungovala, máme tam sport konec konců, protože ten v těch 90. letech byl taky dost určující pro spoustu lidí, obzvlášť fotbal, hokej v té době. Nagano. Nagano, medaile. mistrovství Evropy ve fotbale v Anglii a tak dále, ale třeba i desetí bojaři, aby jsme nebyli jenom zaměřený zaměření teda na ty typické české sporty. Aha. No a z toho jsme si právě chtěli poskládat takovou, vytvořit takovou skládačku, aby ze všech, tě, ze všech těchto těch oblastí se tam něco dostalo a ty 90. leta to připomnělo i lidem, kteří se třeba o politiku příliš nezajímali. Já se musím přiznat, že jsem knihu prolistovala, někde jsem se začetla hlouběji, někde jsem jen tak ty stránky projela a pousmála jsem se, ale co mě překvapilo byly dvojí ceny pro cizince a pro Čechy, protože tam to máte rozpracované až v tom úplně nej, nejbizarnějším. Samozřejmě nebylo to všude, ale některé ty, některé ty momenty jsou skutečně zvláštní. Ano, protože No, možná už si to mnozí ani nespomenou, ale prostě opravdu prakticky celá 90. léta fungovaly jiné ceny pro cizince, vlastně mnohem vyšší tedy. Takže když, těch, když, chtěli, když přijeli na nějaký zámek nebo kamkoliv, chtěli vstupné na věž a podobně, tak prostě platili mnohem víc. A my tam máme takovou hezkou fotku právě Pavla Hrabici, který, která připomíná, že zároveň ale Češi rozhodně nebyli ksenofobní v tomhle. A je pravda, že valutoví cizinci platili asi teď, abych nelhal, čtyřikrát tolik než Češi. Tady je vstupné děti dvě koruny, dospělí pět, valutoví cizinci dvacet. Ale zároveň cizinci z rozvojových zemí zdarma. A to se, mi na tom, to se mi na tom opravdu líbilo, že tady opravdu jsme ještě k tomu přistupovali trochu jiným způsobem. No ono vlastně celá 90. leta se o tom velmi ostře debatovalo, jestli je to v pořádku nebo ne, protože zároveň vlastně ty argumenty těch lidí, podle kterých tohle mělo být v pořádku, taky nebyly úplně liché. Koneckonců dneska to někdy vidíme, protože oni říkali, prostě pokud se ty ceny, pokud se všichni budou platit stejně, tak ty ceny obzvlášť v těch lokalitách, jako je Praha, ty Český Krumlov a tak dále, hrozně stoupnou a stoupnou velmi i pro ty, pro ty, místní, kteří pak budou muset odejít, což je zároveň pravda, že se taky trochu dělo potom. Mají 90. léta podle vás nějaká, nějaké tabu do dneška? Něco, o čem ta společnost nechce mluvit, nerada o tom slyší, nebo se tomu úplně vyhýbáme? No, já myslím, že těch témat je vlastně víc. Já myslím, že jedna, jedna věc jsou je, ty nejrůznější teda vlastně privatizační kauzy, které jsme si vlastně trošku navykli spojovat třeba jenom s těmi harvardskými fondy, což je taky takový jako lehce bizarní příklad toho, co se tehdy mohlo dít, ale prostě Opravdu to, co se dělo, co se dělo v, té, v té ekonomice, kolik továren prostě zaniklo, my, to tam, my se tomu vlastně taky docela věnujeme, ať už se to týká třeba hornictví nebo úpadku textilního průmyslu. A vlastně spolu, tohle jsou věci, o kterých a všichni ty lidé, kteří prostě přišli o práci a. Někteří skončili na ulici a tak dále. To jsou věci, o kterých moc nemluvíme o kterých bych byl rád, aby jsme mluvili víc. A pak je ještě jedno téma, které myslím dneska se trošku vrací do kurzu, protože se hodně mluví o tom, jak česká společnost hnědne a jak, jak, jak začíná být vůči cizincům, migrantům, prchlíkům, dejme tomu negativně nastavená, ale pravdou je, že prostě 90. léta byla léta, kdy se zabíjeli lidi z rasových důvodů. A právě jedno takové téma tam máme také k rasovým vraždám, ať už se to týkalo Romů nebo konců některých studentů. A to vlastně, když si připomínáte, tak si říkáte, že vlastně ještě pořád na tom jako nejsme tady tak špatně, jako by se možná zdálo, protože prostě tehdy opravdu by, bylo bohužel, nechci říkat běžnou součástí, ale stávalo se to celkem pravidelně několikrát do roka, že umírali lidé kvůli barvě pleti. Někdo tady podotýká, co se týká módy, tak kromě fialových sak podnikatelů nezapomínejte na ledvinky. To, to jsou takové ty vtipnější připomínky k našemu rozhovoru. Z jakých pramenů se čerpal, jste čerpali, ptá se někdo, kdo se nepodepsal? No tak z poměrně bohatých, protože my přece jenom v rešerečním oddělení Českého rozhlasu máme spoustu dokumentů, ať už se to týká, jednak už máme samozřejmě odbornou literaturu knihy, ale zároveň máme své vlastní databáze, které si ukládáme už dlouhé roky a kde se k těmhle tématům můžeme vracet, také také jsme samozřejmě používali dobový tisk a samozřejmě v dnešní době není možné nepoužívat internet. Ale všechno tohle jsme velmi pečlivě ověřovali a no, protože konec konců ne, nejenom já, ale i někteří další kolegové jsou vzděláním historici nebo mají podobné obory, takže jsme k tomu zároveň přistupovali, myslím, zodpovědně. Je tady několik poznámek na konto mimo pražské populace, jestli tak nějak není příliš pragocentrická. Petr píše, co mimo pražská populace, je tam zachycen i její pohled na ta léta? No já myslím, že určitě, protože ano, samozřejmě některé věci se odehrávaly obecně v Praze, ale když si vezmete uh, tu každodennost, to. Věci, jako já nevím, jestli jste si hráli s Tamagoči, tak jste si s nimi hráli všude nejenom ne v Praze, jestli že jste. Já ne. Oh, já ne. Vy, určitě, vy určitě ne ale mnozí, mnozí jiní, ano, jestli, že jste, jestli že jste sledovali pořady v televizi nebo v rozhlase, které byly, které jsou pro tu dobu typické a sledovali jste televizi, tak jste ji sledovali úplně v celé republice. A zároveň tam máme spoustu témat, které opravdu se týkají jednotlivých jednotlivých míst, mi tady napadá, vidím třeba kam, bankrot Kampeliček, to je vlastně téma, které se taky týkalo především těch menších měst a venkova. Máme tady spor o Matiční ulici v Ústí nad Labem, máme tady Máme tady Třeba zmrzlinářská auta, mě napadají ta legendární znělka, kterou si možná všichni vybavíte ještě dnes. Ještě dnes ji slyším, ano. Co, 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 zaznívala na venkově. Máme tady třeba tehdejší velká aféra, když spadly, když spadly dva migy na česko budějovické sídliště. Naštěstí se nikomu nic nestalo, vypadalo to tam opravdu jak nějaké záběry tehdy z války z Blízkého východu, nebo tehdy možná spíš z Balkánu a tak dále. Takže se nevyhýbáme rozhodně ani, ani tématům mimo Pražským. Je tady otázka, na kterou nevím, jestli budete moci odpovědět. Pan Koneční z Ostravy se ptá, jestli byl podle vás postup k vytvoření tříd, to znamená horních 10 tisíc a spodních 10 milionů spravedlivý. Bavíme se o tom, a... jak se lámala vlastně ta 90. Tak já tak. jsem, tak pravda, historik by měl především analyzovat a dávat věci do kontextu, ale uh, pokud se mě ptáte takhle na tělo, tak ne, asi nemyslím, že by to bylo správné a myslím si, že. Uh, Přece jenom, ale myslím, že je to obecně problém celého světa, že se ty mužky otevírají na můj vkus přes příliš. Ještě jedna otázka od našich posluchačů na dnešního hosta radiožurnálu Duša, Dušaná Radovanoviče. Ptáte se na 90. léta na knihu Svobodná a divoká. Vrátil byste něco z 90. let? To je nepodepsaná otázka. Uh -huh. Tak my jsme se o tom tady trochu bavili a je pravda, že bych asi vrátil tu... Taky ten pozitivní přístup a tu otevřenost prostě té, té rané doby, ta myslím, že byla hodně inspirativní a možná trošku naivní, ale zároveň myslím, že, že dneska je toho cynismu ve společnosti mnohdy až zbytečně moc a že je to škoda. No a pak, když bych, když bych neměl být tak trošku patetický a byl taky trošku praktický, tak bych řekl, že bych taky vrátil výsledky českých sportovců, především hokejistů a fotbalistů, protože to bych si docela rád ještě užil a na to to moc nevypadá Zpravda, poslední vy, dobou. Máte, vy máte, tu slabost pro ty sporty míčové a tak dále. Já bych možná ještě jednu věc ráda zmínila. Vy teď jste šéfem archivních fondů Českého rozhlasu a dlouhou, dlouhou dobu jste tady působil v rešeršním oddělení a to je oddělení bez kterého my bychom tady měli daleko, daleko těžší práci, než máme. Co se vlastně všechno děje v rešeršním oddělení Českého rozhlasu? No připravuje se tam vlastně všechno téměř, co se týká podpory vysílání. E, takže, e, takže to znamená, že když e, vy třeba máte nějakého hosta, tak na to zpracovává rešeršní oddělení rešerši tak, abyste věděla, e, co ten člověk dělá, co všechno, e, čím vším mi může být zajímavý, jaký s ním vyšly rozhovory a tak, aby si moderátor, nejenom samozřejmě vy, ale i moderátoři na jiných stanicích, i editoři a tak dále mohli představit, e, jak s ním vést rozhovor, co je na něm zajímavého a tak dále ale dostali jste to v, takové, v, takovém, v takovém balení, aby se to dalo rychle a efektivně použít. Zároveň tady hledá rešerční oddělení, hledá věci pro vysílání, zajímavá témata, vytipovává, sleduje zahraniční tisk i třeba ne tisk a vytahuje z toho věci, o kterých se u nás ještě nepíše nebo nemluví, tak aby to vysílání Českého rozhlasu bylo, bylo prostě zajímavější a Plnější. Hmm. Co když já si vymyslím nějakého hosta, ke kterému vy skoro nic nemůžete najít? Hmm. Tak občas se může stát, že s některými když hosty je problém, že jste, příliš, že jste příliš originální. Na druhou stranu, v dnešní době už si myslím, že skoro není možné na někoho něco zajímavého nenajít. A myslím, že spíš kdo nic nenajde, tak spíš patně hledá, než že by nic nenašel. Dušan Radovanovič je historik, šéf archivních fondů a také jeden z týmu, který se podílel na knih. Za svobodná a divoká 90. léta. Děkuji za návštěvu ve studiu, ať se vám daří. Děkuji za pozvání, hezký den. Lucie je výborná od mikrofonu přeje pět minut před desátou krásný den. Ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.